Páni, Zdeňku, to je nadílka. No, právě že nic moc. Tato koleda stojí pěkně za pendrek. Jak to? No, podívej. Primátora má Spolu. To je podle mě fér, vyhráli volby. To jo, ale oni k tomu chtějí ještě 5 dalších radních. No, ale to je většina v radě. Co budou dělat ostatní? No, ale ono je to ještě horší, protože jeden radní bude ve skutečnosti gubernátor pro investice, kterému budou ostatní radní podřízení. Takže ten, když nám nedá peníze, tak radní pro dopravu bude pouze zametat silnice. Ano, a radní pro životní prostředí bude akorát zalívat stromy. A radní pro majetek bude mít asi děravé střechy. No, a radní pro školství bude akorát 1. září zdravit prvňáčky. Ale ještě ti tam něco zbylo. Jo, to je prostá, no on ten územní rozvoj byl v Praze vždycky voříšek. Proto tu nabídku koalice Spolu odmítl i lídr STAN, jako nevyváženou, na kterou se nedalo přistoupit. A co s tímhle? Tož fuj, to je pro nás zakázané ovoce, to jim tam nech.